Často tady hovoříme o zdraví, o prevenci, ale také bychom měli říct něco o hypochondrii, protože ta je velmi častá. Je to jedno z témat, kterému se věnovala ta americká léčitelka, která vlastně zdokumentovala všechny jeho případy hypochondrie. A bylo jich 23. Z toho napřed se teda zmínila o původu toho slova, které v podstatě znamená melancholie. Ona samozřejmě vysvětlovala napřed, že to slovo hypochondrie znamená pod chrupavkou prsní kosti. Ta oblast pod chrupavkou prsní kosti byla obvykle sídlem melancholie. Tak se to ve starých knížkách za starých časů. Řada lidí neví, že vlastně hypochondrie je řeckého původu, ale pochází to z melancholie, což se všichni lékaři všichni to vlastně spojovali s melancholií, což je starší slovo pro dnešní slovo deprese a pro úplně nejnovější výraz bipolární porucha. Jo. Takže ona začíná tedy tím vysvětlováním toho slova, že to znamená tedy pod chrupavkou prsní kosti, jo. Kde bylo údajně ze starých lékaři tam považovali sídlo melancholie, což je jistá sklíčenost. A pak se vrátila tedy k těm případům, těch bylo asi 23, z toho 22 bylo původu mentálního. To je právě ten nejčastější případ, to znamená zhruba 80% všech případů, co za ní přišli, byli mentálně vychýlení, tedy duševně, mentálně, tedy mysl fungovala častěji, citlivěji, než by měla. Jenom dva případy byly fyzického původu. V tom fyzickém smyslu šlo o jistý způsob, jistý následek toxemie. O tom, když jsi mluvil, že velmi vzácně se vyskytuje melancholie, tedy sklíčenost, tedy vlastně úbytek energie, důsledek je jistého zaplavení organismu odpadem. Vlastním odpadem nebo buněčným odpadem. A to je jenom ve dvou případech. Ale zbytek opravdu pochází z mysle. Z té nesprávného postoje mysle. Totiž, když se Casey k tomu vrátil, proč vlastně člověk, pochází to všecko z mysle. Jenže asi 80% lidí je takzvaně sugestibilní a je schopno si všecko sugerovat. Prakticky na všecko, na co myslí, si sugeruje. Takže si buď tu nemoc přímo vytvoří, anebo si ji zveličí. Ona to ani nemoc není. On to nazývá Casey nevyvážený duševní stav, duševní ve významu mentální, duchovní ve významu spirituální. A tohle nevyvážený duchovní stav, který pochází podle jeho názoru, a téměř těch 21 případů bylo, pochází celkem, bych to řekl jedním slovem, všechno je v mysli. Tak to nazval Casey. Celý problém hypochondrie leží v mysli. A v jakém smyslu? Aby se ho potom ptali, co konkrétně on říká, všecko vychází z nesprávného postoje té mysle, konkrétně nedostatek sebedůvěry a důvěry a víry, tedy konkrétně víry v sebe a v Boha. A to se týká sebedůvěry. A pak je tam ještě jeden, ten takzvaný nesprávný postoj. A ten vychází z jakéhosi sebepřeceňování, sebesledování nebo velké citlivosti na hlavní příčinu hypochondrie, a to je obava. V té mysli někteří lidé mají obzvlášť dobře vyvinutou sugestibilitu a jsou velmi citliví na jakékoliv slovo ohledně nemocí. Čili konkrétně zmiňuje se o strachu, tedy obavách a úzkosti. Dělá v tom rozdíl. Strach, obava je konkrétně směrována k nemocem anebo k smrti. Takže jsou dva typy strachu nebo obav. Buď se člověk obává nemoce, která by mohla propuknout, nebo ztráty života, tedy smrti. A tato obava se týká hlavně mentálního těla, nepostihuje fyzické tělo. Jestliže postihne fyzické tělo,
tak se jedná o úzkost. A projevuje se typickými projevy úzkosti. Anxiózními stavy takzvanými, a to je sužený hrudní kost, zkrácený dech, sužené hrdlo, proto tedy úzkost. Ten člověk nesnadno dýchá, to je fyzický projev obav. A když se ho potom ptali, proč vlastně ten člověk má obavy, tak on řekl jednoznačně, nedostatek víry. Sebedůvěry, víry, celkově jinak ve svou duši a víry v Boha. On říká právě, odtud se dá vysledovat z toho špatného mentálního postoje k tomu světu kolem a té světě plní nemocí a mikroorganismů, odtud se dá vysledovat ta obava. A proč tedy zvýšená obava? Někdo trpí obavou, někdo trpí zase klidem. Jak to? On říká, to všechno souvisí právě s tou vírou. Když se podíváte na člověka, který je ponořen jakoby do své duše a do svého Boha, tedy částečky, tak netrpí obavama. Protože ví, že všecko je v rukou někoho jiného než mě. Každý člověk, který si myslí, že všecko v jeho rukou, vlastně trpí obrovskýma obavama. Ono to je právě opačně. Nic není v našich rukou, je to v naší mysli. Jak se říká, v našich rukou a v našich skutcích a slovech a činech je toho velmi málo, ne nic. Ale v podstatě všecko je v naší mysli. Tak se nazývá celá kapitola hypochondrii, že všechno je, těch 22, tedy 80% případů, nebo 21 případů, které mělo za příčinu tu špatný mentální postoj, a to je obava nebo úzkost, a ta pramení ze špatného postoje mysle vůči stvořiteli. Tak on to jasně definoval. Ten člověk je zaměstnán svým tělem, svým zdravím. On myslí jenom na sebe. On tam vidí jasnou příčinu egoismu. Jako egoismus. Jasná příčina hypochondrie, tedy na začátku všeho, je oddělení od božského já, které nosíme v sobě, a tedy zaměření se na to já svého těla, tedy egoismus. Egoismus, z toho plynou obavy, úzkost, jako projev na fyzickém těle, a z toho plyne zveličování nebo vymýšlení všech chorobných stavů, který si člověk potom jaksi svou představivostí sugeruje. Pak je tam ještě jeden mentální důvod, proč člověk podléhá hypochondrii. Vedle těch obav, úzkostí, vedle toho jaksi sebesledování nebo toho egoismu, konkrétně člověk se zaměřuje příliš na sebe a zapomíná, že tady vlastně je pro druhé, že tady není hlavně kvůli sobě, ale taky kvůli druhým, tak je tam ještě jeden důvod toho takzvaného jakási podhlava té mentální příčiny, a to je negativismus. Tedy člověk, který je zaměřen ve všem svým posuzování, ve všem svým pozorování tohoto světa na to negativní, na rozdíl od toho pozitivního, tak tento negativismus, to je zase jakési přehánění toho skutečného stavu. Člověk by měl být ve svém životě pozitivní. To znamená nevidět ve všem to špatné napřed, ale ve všem to dobré. Protože všecko kolem dokola je směs dobrého a zlého. A když se budeme zaměřovat na to špatné, tak se budeme obávat. Ono to všecko souvisí se vším. Že? Takže vlastně negativismus a negace je jedna z dalších příčin takzvaného špatného, nebo jakási špatný další mentální postoj k tomu světu. Když už teda trpíme těma obavama, tak bychom se aspoň měli zaměřit na to dobré ve všech jevech a lidech kolem nás, protože v každém něco je. Čili nezdůrazňovat, nevěnovat se tomu příliš, protože to tady bylo vždycky a bude vždycky a bude dál. Takže věnovat se tomu pozitivnímu hodnocení toho světa, vidět na každém trošku něco dobrého, ono ve všem je trochu něco dobrého, kdo to dokáže vidět, je pozitivně naladěn. Takže to by byla ta mentální část. Pak tam uvádí část, ještě bych chtěl zmínit, že za starých časů se tedy té depresie, už jsem říkal, říkalo melancholie, a když si tam uvádí ještě jednu příčinu fyzickou, která je na nervovém těle, tedy součástí těla jsou nervy, a to je další příčina, která vlastně je fyzického původu, protože jsou zapleteny do toho procesu jakýsi vzniku hypochondrie, jsou zapleteny nervy. A opět uvádí zajímavou věc, kterou jsem zmínil už u té epilepsie, to bylo ve dvou případech,
A zrovna tak v tom posledním rozhovoru opět je tam zdůrazněna nesoulad nebo disharmonie mezi centrálním nervovým systémem a tím autonomním, jeho součástí taky vegetativní nervový soustava. To je něco jako sympatikum, já nejsem jako lékař, takže nemůžu říct přesně, jak je tam zapleteno to vegetativní, ale on říká, že jakmile tam dojde k bloku mezi těmito dvěma součástmi toho nervového systému člověka, tedy ten centrálního, tedy mozkomíšního a toho autonomního, tak neproudí vzruchy tak, jak by měly. V důsledku toho vzniká právě celá řada fyzických příznaků. Třeba na mentálním těle vzniká obava z toho, právě protože tam chybí energie. Nezapomeňme, že právě tady ta centrální mozkomíšní nervová soustava rozvádí energii. A v případě hypochondrie se energie nedostává. Chybí tam obvykle v té koncové části, v tom vegetativním nervovém systému, chybí tam dostatek energie a vzniká dneska téměř lavinovitě se šířící, opět za starý času se používal jiný termín, dneska se tomu říká únavový syndrom. Snížený, teď mluvím o té fyzické stránce a příčině toho, té hypochondrie, je tam snížený množství energie, které tělo dostává. Tělo dostává v podstatě všechno energii ze žláz a hlavně přes ten centrální nervový systém, přes žlázy rozvod do celého těla. Takže chybí mu energie. A tomu se dřív říkalo neurastenie. Taky slovo, které já jsem znal, je to starší lékařský termín, znamená to doslova nervová slabost. Jak se tomu dřív říkalo, dneska se tomu říká jinak, ještě ono to mělo dva významy, ale ten předchozí byla deprese. To je nové slovo pro slovo melancholie. Sklíčenost. Je to zúžený jakýsi. Chybí tam prostě energie na tom konečném nervovém zakončení. Tam chybí prostě tok té energie z centrálního nervového systému na ten autonomní, na ten vegetativní. Ale energii bereme ze zdroje, že jo? Nebo ano, tam je právě De facto od Boha, jo? Ano, ano, jistě, ale ono to jde přes tu centrální nervovost, to je první čakry, ono to jde vlastně v celém těle, to proudí přes ten mozkomíšní kanál. Ta hlavní tok energie a ten se rozvádí do celého těla. A jakmile tam je někde blok na tom systému, na těch odbočkách z toho centrálního nervového systému směrem na ty svaly nebo na žlázy, na svaly to je právě ten vegetativní asi a na žlázy a ty orgány, to se jedná o autonomní, tak myslím, že to je správně. Protože my máme jednak část nervového systému, který nedokážeme ovládat, to je ten autonomní, to je ten samostatný, samočinný, ten funguje bez našeho vědomí. A pak je tam ta část toho těla, který my dokážeme ovládat myslí a vůli, a to je ten asi ten vegetativní. Tak to asi myslí, jo, to je ten něco, co dokážeme ovládat pomocí mysle a vůle. Takže tady je právě úbytek té energie v té koncové části toho nervového systému, který se týká svalu. A většina lidí skutečně v tom stádiu hypochondrie má značný projev té úbytku energie. Značný úbytek energie. Já se ještě zeptám, tam se řešilo kolik? 23 případů, ale to už je nějaká těžká forma. Já si myslím, že když je někdo prostě takhle pejorativně označen jako hypochondr, že často chodí k lékaři, to se asi nejedná o ten případ. Ne, jo? Ne, to byly dlouhodobé případy lidí, kteří měli z nějakého důvodu neřešitelný, dlouhodobě neřešitelný stav, protože on hypochondrii nenazývá nemoc, on to nazývá nevyvážený mentální stav. Má teda ty příčiny mentálního rázu, tedy obavy, špatné mentální postoje, tedy duševní postoje. A pak je tam ta část, ta fyzická příčina, kde se jedná o nedostatečnou energii z důvodu jakési toxemie, čili zaplavení organismu vlastním odpadem. Ten člověk, jo a ještě k tomu léčení, to je taky velmi zajímavé, jak on léčil, a to už jsem o tom mluvil, jako o těch příčinách. Ale o tom léčení je taky velmi zajímavý. Jednak léčí fyzické tělo, a jednak léčí mentální tělo. Mentální tělo, to se léčí právě tou vírou. On říkal, že jediná možnost, jak zlepšit mentální tělo, duševní tělo, je odreagovat se od tohoto světa a ponořit se do modlitev a meditací. Tím člověk zapomene na svět.
A nebo když už se věnuje tomu světu, má se zaměřit na ty druhé, ne na toho jediného sama sebe. Protože tím to vlastně vzniká. Jo? Já si právě myslím, že tou nevírou, že si člověk na tom mentálním těle vytvoří bloky. Ano, proto ano. Ta energie nemůže proudit. Ano, jasně. Ono to má víc příčin. Ale tady ta mentální je téměř většinová, téměř 80% příčina, že tam dojde k poruše vnímání světa, který je, místo aby se člověk zaměřil na svět kolem, na jakousi službu tomu světu a na jakousi víru, že je tady nějaká hybná síla, která s tím světem vládne a člověk si myslí, že dokáže všecko sám a tak tím pádem se zaměří příliš na sebe. To je ta příčina mentální. Ale v případě té fyzické příčiny se jedná o jakési otravení toho těla. V důsledku toho neproudí energie, jak by měla, blokuje se v těle, buňky jsou zaneseny vlastním odpadem nebo mikrobiálním odpadem. Dochází k blokům na tom nervovém systému, mezi tím centrálním, mezi tím vegetativním. A energie neproudí a nedává, ten mozkomíšní systém nedává tělu dostatečnou energii. To je právě ta příčina fyzická. Jakmile tam dojde k tomuhle značnému ubytku, tak se objevuje právě ten únavový syndrom. A to je dneska úplně lavinovitý. Po 40 prakticky neřešitelná situace, protože na to se zkouší mnoho věcí, včetně odpočinku. Jo, a když jsme u těch příčin, to bylo velmi zajímavé. Tady fyzickou příčinu léčil takto. Pokud se jedná o fyzickou příčinu, říkal, zaměřte se na slunce, voda, vzduch, pohyb a dech. To jsou 4 základní kanály očisty fyzického těla. Tím pomůžete i tomu tělu mentálnímu. To neléčí jenom to fyzické tělo, protože když vyčistíte tělo fyzické, tak se to prakticky do 2-3 dnů objeví na těle mentálním. Ten člověk má najednou víc energie, protože ten fyzický jakoby organismus je propojen tak úzce s tím duševním, tím mentálním, že ho prostě nejde oddělit, že to všechno souvisí s něčím. A ohledně slunce vždycky říkal, v tom, co, jak on léčil, prakticky celé tělo, i to mentální, tak říkal, věnujte nejméně 15 minut denně slunci. Slunce je nejlepší lék na depresi. To je první věc, tedy melancholii, tedy hypochondrii. Dále voda. Používejte vodní terapii. Často střídejte teplou a studenou vodu pro posílení hormonální činnosti. Nikdy neříká, koupejte se horké nebo studené. Vždycky řekněte střídavě pár minut tak a pár minut tak. Dejte si studenou sprchu. Tedy slunce, voda, vzduch. Používejte procházky. Říká, choďte do přírody. Dýchejte čistý vzduch a ionizovaný vzduch v lese. Tím vlastně obnovíte jakousi elektrickou rovnováhu v tom těle, protože tělo nefunguje bez negativních iontů, které jsou právě v tom lese. Slunce, voda, vzduch, pohyb je další velice důležitá část na vyčistění těla, a to jak mentálního, tak fyzického. Věnujte se pohybu, sportujte, dělejte cokoliv můžete vlastnímu, přizpůsobte to vlastnímu fyzickému stavu, ale věnujte se pohybu, dávejte si masírovat tělo, když už nemůžete běhat nebo sportovat. Choďte na jogu, říkal. Dělejte všecko pro to, aby to tělo mělo pohyb, protože v pohybu je život a pohybem se čistí to tělo. Bez toho prostě není. Se prokysličuje a je to. A poslední kapitola, poslední odstavec, kterou on věnoval čistění, očistě toho fyzického těla, tedy patrně i mentálního, je dech. Dech je další věc, další čistidlo. To je další kanál. Nejenom spojený s tím sportem, protože sport vyvolává přirozeně zrychlený dech, ale věnujte se jogínskému dechu. Pravidelně dýchejte hluboce, tak, abyste vyplavovali z organismu kyselinu uhličitou. Uhličitá kyselina odpad způsobuje, a mléčná kyselina taky, způsobuje únavu. Takže hodně dýchejte a když dýcháte, snažte se navodit situaci, Kdy se dostáváte do jakéhosi, dýchejte urychleně, ale dostáváte do jakési pauzy, kdy ten dech vysazuje. Říká, tento stav, kdy se rychle prodýcháte a najednou máte toho kyslíku a toho dusíku tolik, to je taky zajímavý. Nikdy jsem o tom jako neslyšel, že by to zdůraznil.
zastavte dech, když už nemůžete déle dýchat, dýchejte rychle a pak ho najednou zastavte a zadržte. Tím zadržením dojde k rychlému průniku dusíku a kyslíku k buňkám. Tím zadržením toho dechu po rychlém dýchání, kdy doslova prosadíte nebo protlačíte ten kyslík a dusík. Oboje je důležitý. Kyslík je důležitý pro červený krvník jako energie, jako zdroj energie, jako přenos té energie. A dusík je důležitý pro tvorbu, a představte si čeho, bílkoviny. Takže my potřebujeme dusík ze vzduchu, abychom tvořili bílkoviny. Nikde v knižce to tam není, i v žádný lékařský knižce to není, že právě dusík, který člověk dostává ze vzduchu, je nezbytně důležitý pro tvorbu bílkovin, protože bílkoviny jsou dusíkaté povahy. Čili nejenom maso, který obsahuje dusík, nejenom bílkovina v potravě, ale hlavně dech. A dech je zdrojem dusíku a dech vás očistí mnohem více než všechno ostatní. Nikdy jsem tomu nevěnoval pozornost, já vím, že Indie a yoga má kapitoly na dech. Ale prodýchat se můžete ke zdraví jenom dechem, nepotřebujete vůbec nic, říkal. To je velice překvapivý pro mě, protože dech je klíč. Nejenom pro absorpci takzvané prány, což je jakási životní síla obsažená všude kolem, ale hlavně těch hlavních složek toho vzduchu, a to je kyslík a dusík. A obojí vám dodá energii. Jednak pro tvorbu bílkovin, duch a dech mají stejný slovní základ, no, že? Stejné slovo. Takže slunce, voda, vzduch, pohyb a dech. Pět reparačních, očistních prostředků, které tělo nezbytně potřebuje po té fyzické stránce. A když rozjedete tu očistu toho těla, samozřejmě hodně píte asi, že jo? To je nezbytný. Všude zdůrazňuje pití, ale tady v těch případech to nebylo. Tak když očistíte fyzické tělo, očistí se i tělo mentální, tedy mysl. Při té očistě mentálního těla dojde vlastně k jakémusi obnovení toho původního toku energií. Mysl potřebuje, zejména mysl tedy uložená v mozku, že potřebuje hrozně moc energie, proto aby mohla fungovat, aby mohl člověk myslet. Zapomnětlivost je opakem s příznakem toho, že chybí tělu energie, že si tělo neuchovává, že není dostatečně prokyslečeno, že není dostatečně překrveno, aby mohlo fungovat, aby prostě tělo a zejména mozek dostal dostatek živin. Takže očistou fyzického těla dosáhnete i očisty toho těla mentálního.